Takže já jsem teďka ve Věteřově, před slavnostním zahájením zvoničky a mám tady rodáky, tady mám z Věteřova, tak první začnu tady od této babičky. Babičko, jak se jmenujete? Pinterova. No, celé jméno, paní Pinterova? No, vaše celé jméno. Ano. Ano, kolik máte roku? Já vás poprosím ještě. Hádejte. No, 80? 75? Trošku víc. Tak 85. 6. To skoro jsem to trefil, takže vám blahopřeju k tomu. Tak co? Co mě řeknete k této zvoničce? Jste ráda, že tady máte zvoničku? No, pěkně je to udělaný. Krásně. A buduje se tady ve Věteřově? Co máme novýho starostu? Velice dobře. Velice se o nás stará, že? Je to pan starosta. A vy jak se jmenujete teď? Já jsem Duskova. Celé jméno? Já jsem Šnejdarová. Aha. A vy? Strýcu? Já Vavřina. Vavřina, celé jméno, pane Vavřina. Co jste? Já jsem nejstarší občan obce Věteřova. Jo, a kolik máte roku? Hodně. Tak mě to řekněte. 94. To je nádherné, 94 roku. A řekli jste mě jméno, že celé? Ano, celé Vavřina Jan. Jan. Tak co, vy to můžete tady také zhodnotit, to budování teda? No, však jsem vám to říkal. Je to hodně. Náš starosta je velice obětavý. Velice, velice. To je moje dcera. A vy ho hlídáte, tatínka? Ne, děte? Já ho nehlídám. On jí už neuteče. No, já jsem taky Věteřák. Dobrý den. Rozenej. A s kama jste přijeli? Děčína. Děčína, z takové dálky? No, když jsou rodáci, tak Děčína. Takže budete tady jak dlouho? Až do neděle? Možná, že ještě až do středy. Vy tady máte ještě rodinu nějakou, nebo? Ano, sestry. Sestry? Dvě. Jedna je tady. Která to je ta sestra? Dobrý den. Rudě. Vy jste starýma? Tady žiju. Ano, rodačka. Rodačka. A další? Bývala jsem, ano. A další sestra je tady někde vidět? Ne, je nemocná, leží doma. Má 91 let. 91 let. Pryč. Ano. Tak co za to říkáte? Na tu? No krása. Na tu zvoničku. Krása. Ale kdo ji uhlídá? Jak kdo ji uhlídá? Co? Má? A kdo by vám to ukradl? Jsou takový darebáci tady? Nebo to dělá u nás chvál? Jak jste to říkali? Jak jste to říkali, paní? Do sběrný surovin, aby neukradli zvon. Já myslím, že to neuberu. Jak je ta zvonice? Co vzali? A Jožka zlatá. Traktory toho vozí. Čeho, jak to kradu, jo? Ano. No a co, prosím, že? Tady máte prosím, kedy my tu býváme mezi cigánama. Tady jsou cigáni i na této straně. Tady v této ulici jich 5 rodin. Tady. Tak už se to scházá tady. Na vrchu zaslepit. Ano. Úplně, co ten pořík. Já si to nebudu vysíkat.